Ahoj, zdravím vás, kudu zvenčím, bratr, zvrát šel dílu FIFA 23 Ultimate týmu. Všetky vás tady zdravím, dejte lajka, napište komentář, jsem špatný. Dnešní díl bude o tom, že budeme upgradeovat tým. Protože každý gól powershotem rovná se upgrade borci. Ano, máme tady opět speciální upgradeovací člen. Děkuji moc všem členům, moc si to váží, protože bez vás by to nešlo, pokud má za mě podpořit, můžete stát člen taky. Získáš řadu výhod, exkluzivní videa pouze pro členy, vybraná videa o den dřív. Odkaz máš pobočkou videa nebo button připojit se pod videem. Děkuji moc za podporu, moc si to vážím. Hoši, jdeme na to. Jak jistě víte, powershot ve FIFA 23 je taková nová věc, kdo nehrajete tuto FIFU, tak možná nevíte, ale ve FIFA 23 je nový způsob střely a to je powershot. To znamená, že zmáčknete dvě horní tlačítka, zmáčknete střelu a musíte, teď je taková 3 sekundová animace, tak se to začne přiblížovat a nikdo vám během toho nesmí odebrat balón a vy potom vystřelíte naprosto, kámo, bombu, pumelicu, raketu. Jediná nevýhoda je v tom, že manuálně míříte, prostě kamerálně míříte jako páčkou, tak přesně do toho místa to letí, takže to mega hardcore. Nebudeme zdržovat, jdeme na to. Máme tady tento bronzový tým, s kterým budeme startovat, hošino, jsem si všiml, LKčko, kámo, 76 pace, bratře. Hroťák, sice má 40 pace, kámo, ale 194 cm, bratře. Toto je Zlatan Ibrahimovič, bratře. Na PKčku, borec, 73 pace, prostě bomby, rakety. Když jdem na záložníky, EZ-ko, 70 pace, 76 pace, bratře. LOčko, 87 pace, bratře. A střední obránce, 71 fucking rychlost, bratře. Kámo, totálně meta. Máme tady fajného, bratře, z YouTube, kámo. Tak, borci, první soupeř, Imon Neuge, bratře. Já. Pojď, bratře. První soupeř, logo Paříže, docela Kevel Falka, bratře, má Falka, Demel, ok, jdeme na to, bratře. Hej, máme tam nějakou lengthy, borce, hej, na to jsme se měli podívat. Ok, 1-0. 2-0, dobře. Hej, to bude brutálně, ale brutálně těžké. Já jsem se nedostal ještě k normálním střele. Pojď. Jo, powershot, boom. A 3-0. 4-0. Škoda, kámo, jak se probugoval. Varana nebo přesko. Jo. Boom. Ne. Jaká penalta? Já. Furtado! Ty vole, ne, Pavle! Tabakovič! Pod sebe! Pum. Ne, to tam letělo hodinu! Co to je za pavršo? To tam letí hodinu! Furtado, bratře, ty vole, nazdar, hurá! Hoši, teď se možná ptáte, jak budeme vybírat upgradey. Hoši, na mě ty upgradey nebudou. Dám na Instagram storku s názvem, napiš mi jména dvou random hráčů, jeden na PK a druhý na SZ. Vyberu random odpověď a ty hráče koupíme a jdeme na další zápas. Hoši, jsou tady velmi zajímavé o odpovědi. Dembele, Kevin De Bruyne, Dembele, Modrič, Suso, Fabrega, Zavorka, Mladík, ale mně se nejvíc líbí Fellaini a Portu. Na PKčku jsme nakoupili Portua, nevím jak se skloňuje, a na EZ-ko legendární Fellaini. Takže první dva upgrady máme, jdeme dál. Tak hoši, jdeme na dalšího soupeře. Van Dijk, Militao, Valverde, Kessie, Peter Crouch, Haaland, Vinicius, Adama Traore. Ty vole, tak ten má brutálně nahypený útok, ale máme Fellainiho a hlavně máme Portua. Pěkný svetý gol, kámo, moc pěkný, 1-0 prohráváme. Suso! Proč jsem předtím říkal Suso? To je však Portu! Pojď, Portu! Přístav, bratře! Přístavní město! A bum! Silva, kámo! Silva! A padala, kámo, padala! Ty vole, on to chytá všecko! Víte, co mě nejde do hlavy? Týpek má prostě Adamu Traoreho, Viniciuse a Haalanda. A on ho utekl jenom jednou a dal jenom jeden gol. Já nevím, nevím, kámo, co dělá špatně ten borec. Reálně mám bronzáky v obraně a Fellaini ho ve středu a borec utekl jenom jednou. Pojď, Portu! Ne, 2-0. 3-0. Borec nehraje. Ne.
hoši, to musí být goli, vole, mu nejde vzít balón. On to rage quitl, nazdar, vole, no tak nic, tento zápas bez upgradeu, no nic, jdem na další. Ederson, Van Dijk, Varane, Carlos Alberto, ty vole, Bentancur, Stella, Haaland, Ronaldo, Sterling, ty vole, to zase bude hardcore. 1-0, hoši, první minuta, 1-0, proráváme. Portu, kámo, Portu. Jedna hoši, Mortu musí být, musíme s Fellaini, boom, ty vole, jedovky. Portu. Co on tam chtěl nějak dát nohu, nebo co? Klidu, klidu, máme, jasně, on to vyhraje, tu hlavu, 2-1 prohráváme, nevadí, hoši, jedeme. Haaland. Ty vole, to jak tam přeskočil ten Ronaldo. Co se stalo? Hoši, je to tam, 5-2, goals power shotu Lin Liang Ming. Je? Ne, zkus znova, bum, já, ha, ha. Penalta? Power shot z penalty. Ty jo, je gol, no je 5-3, kámo. Portu. Kámo, Portu musíš. Přímo do golmana, přímo! Tak, zápas skončil 7-3, ale dali jsme 2 góly z powershotu, takže máme 2 upgradey a tentokrát budeme upgradeovat LKčko a centerbacka. V odpovědích se hodněkrát objevuje Vinicius nebo Neymar, ale já bych šel cestou Virgila van Dijka na centerbacka a Diaz na LKčko. Diaz z Liverpoolu na LKčku a Virgil van Dijk jako nový centerback. Tak pojďme další zápas a teď už musíme mít totální upgrady. Pojďme jedem. Pojď na to, Ramsdale, Tomori, Stones, Alexander Henderson, Reece, Bellingham, bratře. Gabriel Jesus, Haaland, dobře, docela čelový tým, ale je napět obránců, uvidíme, bráško. Napět obránců, to bude těžké, ale máme novou posilu. Diaz, střela, to bylo mi nazdálenější. Portu, střelí. Bum, kámo, Fellaini. Tabákovič, 46 pace, Tabákovič. To jsou góly. Tabákovič, bum, to je nás vedle. Ne. 1-0 prohráváme. Diaz, prosím, stihni to, ne, on to. Fellaini, přímák. Jo, přímák, hoši. Podívej, kámo, tak to bude jedovka. Portu. Portu to tam zasadil. 1-1. Nazdar. 2-1, došel ten, dobré. Co děláš, prdel? Portu, kámo, Portu. Jo. Bum, kurňa, hoši, musíme tam dát góly. Bum. Ty vole, to byla ale fakt jedovka toto. Bum, kurňa, hoši. Bum, ne, zas. Hoši, máme aspoň jeden gol z powershotu, protože kámo na klobole je prakticky powershot. Jeden powershot rovná se 2 upgradey, 2 powershoty rovná se furt 2 upgradey a až když máš 3 powershoty, tak máš potom 3 upgradey. Tentokrát budeme upgradeovat Hrota a Ezozetko. Opět tu máme zajímavé věci, jako třeba Venca Jurečka, Ondra Linger, ale hoši, mně se tady zamlouvá jedna krásná odpověď a tou je sám velký Haaland s Coutinhem, bratře, protože to Haalanda fakt chcu, takže dáme upgrade Haaland Coutinho. Hoši, tým máme upgradenutý, na Hrotu je sám velký Haaland, kterého jsem v životě neměl ve svém Ultimate týmu a na SOZ-ku legendární Coutinho. Filip, logo Tottenhamu? Ok, není problém. Areola, Kimpembe, Vrašku, Kante, Lemar, ok, ten typ má čilový tým, hodně čilový tým, jde ho zničit. Haaland, bratře. Haaland, Haaland, hoši, co to je? Co to reálně je, kámo? Co to je? Ty vole, jedna, nevadí, jdeme na výhru, pojď. Co si děláš, prdel? Co to bylo, what the fuck? Haaland. Druhý power shot, druhý gól! Porta Haaland! 3-2, škoda je hratelný, pojď! Haaland, hoši, Haaland, podívej, klídeček levačky, bum! Early Haaland, hej, on to má úplně bubnuté, totálně bubnuté, ten Haaland je úplně jinde na ty power shoty! Bum, vlietá, hoši, tentokrát Luis Díaz!
4-3. Hoši, vyhráš 4-3, dali sme 4 góly z PowerShotu, to se znamená, máme 4 upgrady. Tentokrát vám na Instagramu páchom okam neurče follow, protože i ty příště můžeš vybírat můj příští tým. A tentokrát budem upgradovat Eločko, Ezočko, Pejočko a Ezetko. Hoši, došlo tady fakt brutálně různých kombinací hráčů, ale mě zaujalo Sáček, Piqué, Kukureja a Trent. Nové Ezetko, Sáček, Eločko, Kukureja, Ezočko, Piqué a Pejočko máme tady Alexandra Arnolda. A toto je finální tým a pojďme si dát ten finální zápas. Borec vyhledal rejčky po tomto prvním gólu, hoši, a ano, toto je finální tým, který jste mě vybrali vy na Instagramu. Každý powershot byl jeden upgrade. Hoši, napiš do komentářů, jak se ti tento epizodka líbila, jakou challenge zkusí příště. Budu se těšit, určitě lajka, pokud se ti líbilo, nezapomeň na to odběr se zvonečkem a v popisku máš všechno důležité. Mějte se krásně, hoši.